Dámy a pánové, pojďme si pochytat zase nějaký ty rybičky. V minulém videíku jsme si dali tenhle ten skvělý upgrade, který nám vlastně ukazuje, do které části až jakoby mají ryby zájem o naši potravu. A já jsem tady teďka viděl nějakou hrozně hustou rybu, ale z nějakého důvodu kluci zmizeli. Na tebe jsem nechtěl, ale mám takový pocit, že tuhle rybu ještě nemáme, takže asi jim ani mít nebudeme, no výborný, tak přetrhl se mi vlasec, skvělý. Odemkl se nám nějaký novej upgrade, nevím teda který přesně, možná ten crankbait? Nevím, nemám ponětí, každopádně my si musíme nejdřív nachytat vůbec nějaký ryby, abychom měli sakra co prodávat, že ano? Protože potřebujeme si koupit nějaký ty upgradey, který teďka absolutně vůbec nemáme. A ono to je docela drahý, hele, jako ty upgrade, co si budem. Takže vezmeme si tady Grampra, pojedeme hezky až takhle úplně na konec a teďka si nakoupíme bombičky, to jsem přesně nechtěl. Vezmeme si light bulbu, raketku a huge hook. A na ten nemáme ani penízky už dokonce. Takže doufám, že teďka chytneme něco extrémně velkého, aby se nám to vůbec vyplatilo, tenhle ten spree, co jsme tady zandali, tenhle ten shopping spree. Že chtělo by to něco. Ne! Nemo, hele, nová ryba, ale on mě sežral návnadu. On mě sežral návnadu. Ne! Ne! Ale no tak, kluci, to není vůbec v pořádku tohleto. Tak, swooper, nazdar, dobře, tak to není swooper, to je snobfish, nevadí. Tak, vezmeme si tady tuhle. Hej. Hej! Kluci, ztraťte zájem, prosím vás. Hele, já si tady zkusím chytit jednu tuhletu pufferfishu, protože mi spousta z vás psalo, že na pufferfishky jsou lákaný mečouni. No, jenže jako blbý, protože mečouna nikde nevidím a já jsem ji musel vylovit, takže prostě si z ní uděláme bejtku, chytneme si nějakou střední rybičku, no a půjdeme vízdat se do těch hlubin, protože potřebujeme prostě nachytat nějaký ty velký masitý a skvělý ryby a tebe jsem přesně nechtěl. A tady je, když ho nepotřebuju, tak tady je. Tohle to vůbec nevím, co je za rybu, ale pravdě mě vůbec nezajímá. Teď se tady musím nějak prokličkovat, potřebuji ztratit ideálně tuhle tu rybu, což se asi nestane. A dokonce jsem ztratil úplně jako zájem, dobrý. Tady je strašně moc těch mustard fishek, to se mi nelíbí. Já potřebuju nějakým zázrakem prokličkovat. Mám pufferfishu, mám pufferfishku, mečoun, pojď mi, prosím, já doufám, že to funguje, to, co jste mi poradili. No tak, kde je, když ho potřebuju, mečoun, kde seš, já tady prostě budu stát, a budu čekat, ono to fungovalo, no tak teďka ho ještě chytit, já nemám určitě žádný gáš koupenej, no tak to bude prekérná situace, to se mi vůbec nelíbí, prosím, vzdej to, vůbec neskoušej, nedělej mi zle, nedělej problémy. Tak, nech toho, mečouné, nech toho, prosím, takovej kousek, mně se to určitě přetrhne, já to mám vždycky na takovej malinký kousíček, a teď tady máme tyhle ty rybičky, ty taky nemáme chycený, musíme si je přidat do katalogu, já se bojím, že ten mečoun bude furt dělat brajglin, ne, sakra, dobrý, to jsem nechtěl, vtf, co? Já si musím na ten náš prut koupit gáš, ale mě to nepůjde, protože on je drahý. $12,000, sakra. Dobře, takže tyhle ty ryby budou dělat problém. Ty si bráně tady svoje kámoše. Mustard fishky nepotřebujeme v aktuální chvíli. A tak chytím si jednoho z vás, hele, klidně, není problém. Tohle z toho zmetka rovnou využiju, Grampr. Budem si chytit prostě něco většího a absolutně kašlu na nějaký upgradey, na něco. Prostě budeme se snažit najít něco velkého takhle sami za sebe, hezky. Jo, tady vidím nějakou velkou potvoru. O, Ježíš Maria, ty jsi ďábel! Ty jsi moc děsivá ryba. Máme to! Čompy! Nazdar! OK, taky se nám odemklo nějaký swimming kvéčkem. To se hnedka podívám, co to znamená. Ty seš velká ryba. Máme tady něco malého, co bych mohl chytit? Ne. Máme tady ty pufferfishy, ale to nás nezajímá, že ano. Dobrý, to jsem přesně potřeboval tohleto. Nechte mě bejt, kluci, nechte mě bejt. Tak, teďka potřebujeme. Tak, tebe si vezmu, bullfish, výborný. Jdeme si chytit další larčku. Jo, nebo hujučku, uvidíme. Tebe fakt nepotřebuju, kamaráde, tebe vůbec nepotřebuju. Já se klidně spokojím tady s nějakou z tamtěch a teďka nic nevidím, to je blbý. To je dosti blbý, ale vidím, ne, to jsem přesně nechtěl. Já jsem chtěl tu glowfishku, ale ona mi to sežrala prostě. A tam byla přilba, dámy a pánové. OK, tam byla přilba, to si zapamatuju. Tak, tuhle rybu ještě nemáme, myslím.
tetra. OK, na tohle to je moc malý, dobře. Tím pádem bych poprosil jednu tetříčku, anebo tohle zmetka klidně, to je úplně jedno, vezmeme si prostě nějakou malou rybku, tak nadhodíme si to hezky tady, pojď mi, půjdeš nebo nepůjdeš, chceš to? No, on je moc daleko už. Tak vezmeme jednu z těch mustard fish, když je tady máme takhle hezky naspavnovaný. A jdeme házet dál, potřebujeme se vrátit domů, nebo respektive na prodej. Co seš ty zač? Nevím, ale líbí se mi ta ryba. Já ji chci určitě. Tak snad to tam dohodím. Nedohodím, ale je rovnou tady. A ona to nechce. Oni to nechtějí, sakra. No tak to mi nedělá radost, sakra, co by to mohlo být za rybu? Možná ten blosip? A já do nich musím narazit lodičkou. No dobře, to mi nedělá radost. A začíná nám noc, což mi taky popravdě moc nedělá radost, protože, abych pravdu řekl, já ani nevím, jaký ryby se sakra spavnujou v noci. Tak si vezmeme čepičku. Vezmeme si čepičku. Když už máme tu noc, tak rovnou příhodně si vezmeme čepičku. Já ji teda asi obětuju, nebudu asi úplně potřebovat. Jo, nechci. Rozhodně nepotřebujeme. Já si rozhodně půjdu koupit světýlko, protože s tím absolutně nic nezmůžu. Tak, ty seš co zač? Nevím, ale mám to. Děsivej blázen. No samozřejmě potřebujeme nějakou malou rybičku, abychom vůbec měli bait. No teď je ale otázka, jestli se nám vůbec podaří nějakou takovou rybičku najít samozřejmě. Asi kromě týhle stý nenajdeme žádnou jinou, takže si ji vezmeme. Doufám, že mě to zase ten noční děs, přesně tenhle ten, o tom přesně mluvím. Doufám, že mi to nevyžere. Mečouně taky trošku hrozba, koukám. OK. Bulbfiška, dobrý. To jsem hodil hodně daleko. Tak. A pojď. Buď můj kámoš, já si tě chytnu hezky, tak, ne, dobrý, ne, to se mi nelíbí, blípr, OK, dobře, já bych si rád chytil toho zmetka, co tady teďka plave při hladině, teď je ovšem otázka, jestli se mě ho podaří chytit. No, ale to je teďka ta hlavní otázka, a teď mi tady zrovna proplaval, a tebe jsem nepotřeboval teďka ale, vůbec, ale no tak. Nedělej mi zle, pojď hezky nahoru a buď dobrý. No tak máme blípra, Traveler se mi unlocknul. Hele, víš ty co, já ho asi radši dám do lodičky, to si děláš srandu? Halo? No nevadí no, co se dá dělat? Já teda jedu prodat tohohle z toho bastardíka za 10 000 dolárků, což je ideální. A v aktuální chvíli, já bych si velice rád chytil tohohle z toho červeného zmetka. Otázka je, jak sakra na něj. Nemám ponětí a doufám, že přesně tohle se mi nestane, sakra. Ale dobrý, mám živou návnadu. Ten bude ostrej. Ten bude ostrej na chytání. Ten nepůjde chytit jenom tak, sakra. Aj. To se mi nelíbí vůbec. Ty mi dej pokoj, kamara. On mi to sežral za letu. On mi to regulérně sežral za letu. No. Co jako s tím zmůžu? Nic. Tak nadhazujeme znova a budeme se muset nějak dostat přes tyhle ty potížisty zase dolů hezky. Chytit si jednu tuhletu bulbfišku. Mečhoun nám tady dělá problémy, ale tak snad se mu nějak vyhneme. Ono je ve výsledku jedno, i kdyby nám někdo nakousl tu rybu teďka. My potřebujeme hlavně tu bejtku, že ano. Tak, bulbfisha je chycená. Nadhazujeme. A ty mi to nech! Já vím, že potřebuju bigger bait, já to vím. Já hlavně ale potřebuju podle mě gáš na tohle z toho zmetka. A jelikož gáš stojí na tenhle ten prut 12 000 dolarů, tak se nám to úplně teďka moc nehodí, no, co si budem. Tam byla nějaká velká rybka, jo, já vím, která to je. To už jsme chytili v minulém videjku. To teďka úplně nepotřebujeme. Takže já si tady chytnu bulbfisha. Snad se mě teďka podaří chytit nějakou medium rybku. Já nemám světýlko, to se mi nelíbí, ale. To se mi vůbec nelíbí. A já si to radši přitáhnu zpátky. Koupíme si světýlko. A jdeme znova, no, to jsem přesně nechtěl, že ano. Takže hopsa, hejsa, dobrý. Tak, já potřebuju třeba tebe. A tak ne, no, tak co to má bej? Co to je za besty? Já se podívám do katalogu, protože já fakt jsem už marnej s touhle tou rybou. No, co se tady o ní sakra píše? To bude hýčka a je to Noctis. Tenhle ten inteligentní titán se objeví v noci a jo, prostě je to zmetek. No, je to zmetek, což mi nedělá radost vůbec samozřejmě. Já bych rád využil toho, nech mě bejt. Já bych rád využil toho, že je noc, že jo? A chytil jsi něco zajímavého. Žraloka rozhodně ne. A tebe taky ne. No, ano, tak. Jo, já můžu plavat. Aha, OK. To je zajímavý manévr. Neříkám nic. Já si můžu takhle nachytat ryby.
A jasně, že on tam bude kempit tu moji lodi přímo. Dobře. A to není vůbec špatný tohleto. To se mi líbí. A dochází mi kyslík ale. Takže já když budu dávat majzla na kyslík, tak já si můžu nachytat v podstatě kolik jako rybiček chci vlastně. To se mi docela líbí, hele. To se mi docela líbí. Tak, já vyskočím z lodi a jdeme chytat. Jdeme chytat. Máme tady další rybu. OK. Tenhle ten upgrade, nebo respektive tohle to odemknutí, co jsme měli, tak to se mi hodně líbí. To se mi moc líbí tohle. Tak, já si dojedu hezky až úplně na konec. Jo, protože tam bude určitě spousta rybiček. A jdeme plavat. Dobře, nemůžu za bojku. OK, beru na vědomí. Nemůžu za bojku, což je blbý, ale lepší než nic. A máme plnou lodičku, máme v ní 28 000 dolarů worth of rybiček, což je sakramensky fajn, hele, to se mi líbí. Tenhle sen update, nebo update, upgrade, se mi dosti líbí. Hele, tuhle tu chci, tohle z toho chci, vezmu si bulbfishu. Máme tady žraloka v patách, toho úplně nepotřebujeme teďka. A já potřebuju kyslík. Tak, máme nabitý kyslík, dobrý, můžeme jít zpátky do hlubin, kde nám to ale ubírá extrémně rychle ten kyslík, takže já jdu zpátky do lodičky, nabiju si ho a prostě budu doufat, že tady narazíme vůbec na nějakou rybu, což se nám úplně neděje, ty voho. Ono možná tím, jako jak je noc, tak no, těch ryb tady prostě není úplně nejvíc, co si budeme, jo. Tuhle tu chytit nemůžu a takhle v hloubkách už začínám umírat. No, dobře, tak to zkusíme znova. A ona se mě asi bojí, tato salmon ryba. A já jsem umřel. Too tired to swim? A kdy jako nebudu tired? Dobře, už nejsem. OK, cool. Cool, to se mi líbí. A hele, už nám začíná den, což je dobrá zpráva samozřejmě pro nás, jak už tu rybáře. To je jedině dobrá zpráva, protože se nám co? No vrátí se nám ryby, můžeme je jít chytat, což je ideální věc samozřejmě, mustard fiška, nazdar. Hele, já si myslím, že takhle si můžeme velice krásně vydělat nějaký rychlý easy money. Jo, teď jsem zase teda jako zgebnul, jsem too tired to swim, ale za chvilinku už nebudu samozřejmě. Tak, už nejsem tired a tuhle tu rybu chytit nemůžu, z nějakého důvodu mustarda chytit můžu, ale tu co bych chtěl, tak třeba tyhle ty ryby chytat tu červenou jsem nemohl chytit vůbec. A tahle sta jde chytit, ale nedokážu jí sebou vzít, jo, je prostě moc silná na mě. No dobře. Dobře, to samozřejmě beru jako jasnou věc. Máme rybičky na prodej za 7000 dolarů, což není nic moc reálně, to je absolutní prd. Ale teďka si aspoň můžeme koupit konečně první gáš. Ten je kde? Tady. 12 800 dolarů. Dosti mastnej upgrade, ale nezlobím se absolutně vůbec. Tak. A tím pádem jdeme zpátky do hlubokých vod. A jdeme si chytit nějakýho pořádného maska, nějakou obrovskou rybu, hele. Takže kupuju bombičku, kupuju raketku, kupuju lightbulbu a kupuju huge hook. A budeme doufat, že se dostaneme někam do velice krásný situace. Tebe absolutně nechci, absolutně o tebe nemám zájem, prosím tě odejdi. Velká hnusná ryba. Ani ne velká, reálně to byla medium, že jo, to ani nebyla largečka reálně. Byla medium ryba. No ovšem, my jsme teďka už dosti na hloubce, jsme tady zpátky, tady máme červy, dobře, pořád s tím podle mě něco můžeme chytit, ale vás nechci kluci, vás nechci, vy jste moc potížisti, vás nechci teďka chytat ještě. Pořád tam máme ten huge hook, furt si myslím, že by se s tím dalo něco dělat. Díky bohu za flick. Teď je ovšem otázka, jestli tady narazíme na nějakou rybu, o kterou budeme mít zájem, že ano? A já se zkusím proflikovat tak trošku jako níž a pojedeme se podívat tady doleva, protože tam by čistě teoreticky něco i mohlo být. Jako je tam jeskyně a já si myslím, že v té jeskyně je taková ta velká ryba, no, která o mě nemá zájem, ale. Takže odtýdeme pryč a půjdeme si chytit tady tu extrémně drahou, co by měla být dle mých krásných výpočtů. Hele, máme tady čepičku, tu nepotřebujeme zatím. Tak jo, ta dobrá ryba by měla být někde tady. Je tady, ale já na ní nedostanu. Jo, mám ji. Tak teďka už ji jenom chytit. Ježe, dobrý. Zatím to vypadá kladně. Zatím... Ne! Takovej kousíček to byl. Ach jo. Ale já si 100% chci jít pro ní. 100%. Takže já si tady vezmu tohle z toho
Ano, tak hoď to už. Tak, vezmu si tady grampra a jdeme pro tu rybu znova. Jo, protože opravdu mám zájem o tuhle tu rybu. Takže bereme light bulbu, bereme huge hook a bereme bombičku. A budeme doufat, že jsem to hodil dostatečně daleko a že tam nějakým skvělým a krásným a záhadným způsobem, že tam doplaveme. Což se samozřejmě taky nemusí vůbec stát, že jo? I tahle možnost tady je. Tak dobrý, zatím nebyla potřeba použít bomba. Zatím je to všechno relativně v klidu, ale já bych chtěl tuhlectu. No a teď mě odplavala, že jo? A už bude nenávratně ztracena. Tak to jsem zase pokazil úplně, protože tady byla jakoby ta bulbfiška. Jo. Nebo já nevím, jak se jmenuje, prostě ta, co má vole, tyhle ty, ta, co svítí ve tmě. No ovšem, ta ryba měla vidět kostru a to ta normální varianta nemá vidět samozřejmě. A tohle z toho kamaráda vůbec nechci, protože on se hrozně vzpourá. No to říkám. On mě nepůjde chytit. A nebo jo? Já si myslím, že nepůjde, hele. Na tohle budu potřebovat víc jak jeden gáš. Ale jako už jsem relativně na hladině, že by se mi poddal teďka? No nebudu to riskovat, tahám velice opatrně a budu doufat, že se mi ho podaří chytit. Protože myslím si, že tuhle tu rybu ještě nemáme. No tak pojď mi, už jenom kousíček, kamaráde. Už jenom kousíček a seš můj. Dobrý, máme gapra. Dobře, tak pojďme si tady chytit nějakou rybičku. Jo, proč ne? Počkej. Tak, dobrý den. Mám rybu, ale je moc silná. No, tam mě nepomůže moc. Dobrý, hele, nebudu tady dělat caviky s rybama, jdeme chytat dál, potřebujeme ty velký samozřejmě. Tak, dobrý, máme bullfishku. Nuže, a tím pádem teďka zase potřebujeme huge hook. Světlo ještě nemusím kupovat, ale radši ho dokoupím a bombičku. A jedeme na to. Jo, snad se mi teďka podaří chytit zase nějakou pěknou, krásnou, lahodnou rybu. Vás přesně nechci, kluci. O vás vůbec nemám zájem. Dobrý. Jsme odbouchli tohleto. No a já už jsem na dně. A myslím si, že tyhle ty nemáme. Hele, tak pojďme ji zkusit chytit. Sice to nejsou asi nijak extrémně profitabilní ryby, ale pořád se to zapisuje do našeho katalogu. A samozřejmě to je to, o co nám tady taky jako jde. Zapsat si co nejvíc rybiček do katalogu a jednoho dne pochytat úplně všechny, ať máme naprosto 100% a sakra. Jemu se asi nelíbí světlo, hádám. No to bude možná problém. To bude možná problém trošku. Hele, ale dobrý asi. Asi dobrý. Ještě podle mě jednou se bude vzpouřet. Jo, přesně před chycením, jasný. Spotter! OK, breath capacity increased, takže máme zvýšenou kapacitu na dejchání pod vodou, což je určitě rozhodně fajn věc. Mečoune, kde seš? Tady seš! Že by se mi ho podařilo chytit? Prosím, nevzpourej se, vzdej to, nech toho vůbec. Kamaráde, já se tě prostě chytím. Wow, let's go! Máme swordfish! Yes! To se mi líbí, dámy a pánové, ryba za 180 tisíc dolarů, lahoda, přímo výborná situace, já to všechno prodám, krása, máme 230 dolarů, další lodičku nepotřebujeme odemykat zatím, co si můžem koupit, minimapku máme, na sonar potřebujeme ještě udělat 7 questů, takže bych možná mohl začít chytat ty ryby, které reálně potřebujeme chytat. Co se katalogu týče, docela fajnový, Swaller, já potřebuji teda zjistit, co je ten Kirby. Kirby je smolka, jo, sorry, mě nefunguje kamera, dobrý, už nám jede, hele. Co je Kirby? Kirby není smolka, tak to bude medium. Kirby je tuta ryba. Kirby je velice sociální a extrémně zvědavá ryba. Jo, pohybou se mezi mořem, v hejnách a zastavou se, aby investigovali zajímavé ryby. Já si myslím, že možná vím, co je Kirby. Kirby je podle mě ta zelená ryba. Ta, co je jakoby hodně napravo, takže já si pro ní dojedu. No a samozřejmě pušnem ji tam. To jsou taky nový ryby, ty tady nebyly doteďka sakramensky. Ty vole, dámy a pánové, nový ryby na obzoru, to se mi líbí docela. Tak, ty jsi taky nová ryba, tebe taky budu chtít určitě. Nevím, aj. Trilou, no. Nevadí, co se dá dělat?
co se dá dělat, ty horší věci se dějou samozřejmě. Tak, já si myslím, že tohle to je ten Kirby. Tak jo, beru ho, snad mi ho nikdo nesežere cestou, docela se vzpourá teda, na to, že to je takovej malej vocas, tak jako hodně protestuje, nechce být chycený, ale já si ho chytím prostě. Potřebujeme se dostat k tomu sonaru, abychom se mohli posunout dál ve hře. Tak, Kirby ho si nechám. A co je sakra Tapi? Tapi je taky medium ryba, nebo to je small ryba? Stalker, Nightfish, Cavern, Cavin, Blooper, Blossip. Tak teďka to ještě může být, jak se jmenuje? Tapi. Ještě to může být Largeka teoreticky, jo. Tak, máme tady někde Tapiho ukázanýho? Nemáme. Jo, tím pádem to bude asi Smallka. A Tapi je tady. Tapi následuje stíny lodě v hloubce a v hejnech. Tapi. Takže Tapi, pokud to chápu správně, by měl být ideálně přímo pod mojí lodí. Já doufám, že to chápu dobře teda. Pokud ne, budu velice smutný. Tak, dostanu se tady ze... Ne, kluci, vás je tady tolik. Já nevím, jestli náhodou tohle to není ten Tapi. Já se musím podívat znovu na ten jeho tvar, ať vlastně víme, jakou rybu chytáme, sakra. Tapi vypadá takhle, takže to není tato dole. Dobře, Tapi je takový podlouhlejší. OK, beru na vědomí. Snad se teďka konečně dostaneme kolem téhle velice otravný ryby. Nerad bych chytil nějakou jinou rybku, ale asi se mi to nepodaří úplně bez bombičky. Takže já bych to viděl tak, že si vezmeme bombičku a prostě pojedeme bomby. No, krása, výborný, nádherný. Takže teda já beru bombu. Nejradši bych si jich vzal víc, já vím, spousta z vás mi to píše, ale mně to nejde. Já nevím, jestli náhodou nepotřebuju nějaký upgrade jako na prut náhodou, co se těch bomb týče. Ano, tady to je za 25 000 dolarů. Takže teďka si můžu nakoupit více robombiček. Já tam vezmu třeba 3. A budeme ještě potřebovat upgrade, kterým se dají bomby detonovat manuálně, že ano. Detonátor. Ano. Detonovat bomby early clickingem. Dobře, zkusíme to. Zkusíme to rozhodně. Nech mě bejt. Řekl bych, že to se nám dosti hodilo. Tak teďka tady ještě... Hele, já mám takový pocit, že tohle bude jedna z nich. Zkusím ji chytit. Uvidíme štěstí, dámy a pánové. Uvidíme štěstí, jestli to je on. Je to Tapi! Let's go! Nice! Máme hotový 2 questíky, můžeme se přesunout zpátky. Prodáme ty rybičky, co máme u sebe. Vezmeme si další questy. Musíme chytit Bombata a Bagu, takže. Jsou to oba kluci na B, tak to bude jednoduchý najít v našem katalogu. Bombat je tohle. Zvědavá stvořeníčka žijící v jeskyních, jo, nebo v těch hlubinách, jo. Budou se snažit sníst cokoliv kulatýho. Dobře. A to druhý je co? Bagu. Bagu, to je co za rybičku sakramensky? Bagu, to si myslím, že jsme ještě neviděli, hele. No, mediumka to není teda, tak je to larčka? Bagu? Tady to je bagu. Energetická bagu žije daleko od břehu, ale občas jsem připlaval, aby lovili menší rybičky, takže bagu je tahle sta. Dobře. OK. Zajímavé. No ale na to se vrhneme v dalším videjku, zatím se můžete podívat na tyhle dvě, pokud se ještě nudíte, no a zatím se mějte krásně a čahoj.